Takže Robert Dressler nám hodí něco, když super, no. Takže IDčko je teda aplikace, která by měla být co nejvyladěnější, abyste, nebo abychom netrávili čas zbytečným jakoby overworkingem, ale abychom dělali efektivně a rychle to, co potřebujeme. Já bych vás teda seznámil s programem, který já osobně používám několik let. Myslím si ale, že teda používám rutině jenom malý zlomek funkcí. Za ty roky se z Visual Studia stal poměrně velký moloch, který toho umí hodně. Ale na druhou stranu některé základní věci neumí tak dobře, jak by měl. Microsoft je známý tím, že rád dělá spoustu edicí veškerého softwaru. Takže věrný tady tomuto pravidlu roztřídil edice Visual Studia do několika jakoby verzí, které jsou určeny pro různé typy jakoby developerských rolí. Zeptám se, kdo tady používá Visual Studio? Paráda. Tak mě můžete v průběhu, když tak doplňovat, budu rád. Schválně, jakou edici? Máte k dispozici? 2010 a edici? Professional, no, nebo nějakou vyšší? 12 Express. Expresska. 13. Já teda budu ukazovat něco v 2012, s tou 13 nemám moc zkušeností. Chystáme se přejít, ale teda ještě moc o ní nevím. Takže můžeš, Radku, když tak doplnit, jestli v té 2013 se v těch ukazovaných věcech něco potom posunulo k lepšímu. Ještě co se týče těch edicí, tak když jsem se na to koukal včera, tak jsem zjistil takovou docela kratší věc. Já teda používám edici Professional, myslím si, že většina ostatních lidí taky. A co se týče rolí, které uvádí Microsoft do toho, tak tam je teda napsáno, že to je pro vývojáře, brigádníky, jo, nebo takové ty občasné, občasné programátory. Ti, co teda programujou jakoby víc a už takové ty náročnější aplikace, tak by měli podle Microsoftu používat ty edice vyšší, to znamená, tam je nějaký ten Ultimate a je tam ještě jedna edice, teď nevím přesně, jak se jmenuje. Tak. Já osobně si nedovedu představit práci s Visual Studiem bez přídavných jakoby edinů. My osobně používáme ReSharper, nevím, jestli ho znáte, je to JetBrains, taková nástavba, která se snaží zefektivnit takové ty běžné postupy a operace, které jste nuceni ve Visual Studio dělat. Přiznám se, že teď bych bez něho asi už nebyl schopný pořádně psát kód, takže ty ukázky budou jakoby namíchané z nativních funkcí Visual Studia plus funkcionalita ReSharperu. No, takže pokud byste měli jenom Visual Studio, tak je možné, že některé z těch předváděných věcí teda určitě mít nebudete. Ekvivalentem ReSharperu je CodeRush. Asi znáte, co určitě používají v Magionu. Tak. Ukážu věci, které jsou, si myslím, typické pro všechny IDčka, to znamená jakoby problémy, které musí řešit každý vývojář, a začnu navigací v kódu. Pokud je pravda to, co se říká, tak navigací a procházením kódu trávíme několikanásobně víc času než vlastním psaním. No a myslím si, že je hodně důležité, aby jsme dokázali v kódu se nějak efektivně navigovat. Typickou akcí je potřeba dostat se do nějaké konkrétní třídy nebo nějakého souboru. Pokud máte rozsáhlejší kodovou bázi, a předpokládám, že děláte asi na nějakých
jakoby produkčních systémech, kde jsou stovky a tisíce tříd a souborů, tak je prostě nezbytné se rychle dostat na konkrétní třídu. Takže tak si můžeme všimnout, že kontext vlastně reaguje nabídka tříd na to, co píšu. Takže rychle se dostanu tam, kam potřebuju. Aktuálně jsem na nějakém interfejsu, který definuje abstrakci. Pokud bych se chtěl dostat nebo podívat se, které třídy mi interfejs implementujou, tak díky této rychlé volbě se dostanu pěkně tam, kam potřebuju. Často budete potřebovat to, že vás bude zajímat, na jakých místech se odkazuje na daný element, to znamená na interface nebo třídu. Samozřejmě procházení v historii zpátky dopředu, to jsou asi funkce, které používáte. Docela pěkná akce je, kdy vlastně můžu takhle chodit po jednotlivých membrech třídy. Tady se mi objeví navigace pro přechod na jednotlivé zase membry, ale ve zobrazení tady tomhle jakoby zkráceném. To samozřejmě uvítáme v situaci, kdy je ta naše třída rozsáhlejší. Se můžu dostat do Social Exploreru. Já teda většinou nechodím přímo přes Social Explorer, ale přes jakoby dohledávání těch konkrétních tříd a pak přes jakoby hypertextové odkazy. Jaká to je Social Explorer? Social Explorer je takový globální náhled na obsah Solution. Solution je vlastně by ta nejvyšší organizační jednotka projektu. Jo. Takže Solution obsahuje jakoby podprojekty a celé se to strukturuje nějakým takovýmto způsobem. Jo. Já mám tady Solution, která má 64 projektů. Jsou to projekty jakoby implementační, pak projekty, které obsahují kontrakty, to znamená jakoby definici rozhraní. A pak třeba testovací projekty. A jsou už jako jeden velký projekt, jo? Jsou už nějaké uděláš. To je vlastně jakoby nadprojekt, jo? Jsou už, jo, ve výsledku to odpovídá většinou cílové aplikace, jo? Jo, takže jo. Je třeba součást více části, co máme srovnou část, nějakou část, může být vrátit se dnes, už je produkuje. Já zrovna tady v tomhle Solutionu mám dvě aplikace, které se mi spouštějí současně. Jedna z těch aplikací je služba, startuje jako servisa, jako VCF-ko a pak vlastně nastartuje ještě klient té služby. A je to v jednom Solutionu, jo. Takže tady zrovna jako je ukázka toho, že vždycky nemusí být Solution jednou, pouze jednou aplikací. Takže navigace v kódu přes klávesové zkratky s využitím ReSharpu a nativních funkcí Visual Studia. Jo, těch samozřejmě navigačních možností je celá řada. Pojďme dál. Takže pokud čtyřikrát více času trávíme navigací v kódu, tak
pak vlastně samotné psaní kódu, dalo by se říct, že je menšině, nicméně je taky důležité, že, abychom kód psali efektivně a rychle. Každý máme nějaký svůj programovací styl, nevím, jak jste zvyklí, jestli používáte nějaký prvotní rozpad na menší části metodou zhora dolů, to znamená, když implementujete nějakou metodu, tak si zhruba rozmyslíte, co chcete dělat na určité úrovni abstrakce, napíšete si základní strukturu a pak si dogenerováváte třeba třídy nebo metody. To je v podstatě jedno, jak pracujete. Nicméně tady to je zrovna funkce ReSharperu, kdy když já uvedu nějakou neexistující nebo napíšu neexistující metodu, tak se mi tam vysvítí nějaká indikace, že něco je špatně, ale ten ReSharper mi zároveň nabídne pro daný kontext nějakou pomoc. Většinou se teda jedná o vytvoření nové metody. Takže takhle jednoduše já si vytvořím novou metodu. Při psaní to určitě znáte z jiných IDček, máte nějaký auto completion tool. V Java Studio se to jmenuje IntelliSense. Buď se nabízí automaticky podle kontextu, anebo si můžete vyvolat, myslím, že kontrol je zkrátkou. Ten ReSharper, on tam teda vnutí nějaký svého pomocníka a ten by měl být ještě šikovnější v tom, že vám umí nabízet ještě další elementy, které by mohly souviset s tím, co potřebujete a s tím, co jste začali psát. Si můžete všimnout, že aktuálně se mi nabízí jenom jeden interface. Ale jednou z hezkých funkcí právě té nabídky ReSharperu je to, že přes jednu klávesovou zkratku, kterou jsem teď použil, tak si můžete nechat jakoby nabídnout všechny elementy, které zatím nemáte odkazované přes usingy nahoře, jo, což se stává hodně často, že vlastně používáte něco, na co zatím neodkazujete, a než byste teda měli napsat buď celý název toho interfejsu nebo třídy, tak takhle stačí, když si pamatujete jenom kousek a okamžitě si můžete vybrat z toho, co vám dává smysl. Přidávám teď, co dělám. Jsem v signatuře konstruktoru. Tady zavřel. A přidávám novou závislost do třídy. To znamená, vkládám další argument, ten je nějakého typu INC a callback service, to je jedno. Všimněte si, už se mi tady nabízí, jak by se mohl jmenovat ten argument. On ho nabízí v závislosti na názvu toho interfejsu nebo případně třídy. Takže já se tam takhle jednoduše vložím. A z kontextově mě pomocník nabídne možnost provést nějakou následnou akci. Tak třeba já chci přidat
jakoby field v pozadí, to znamená, vidíte, tam se mi přidal nahoře. A zároveň mi tady přidal přiřazení jakoby toho argumentu do fieldu. No. Což je jako velice hezká věc a takových jakoby pomůcek on tam má spoustu. Při nějakém efektivnějším vývoji se neobejdete bez code snippetu a různých jakoby inteligentních šablon. Takže zase tady použiju jednu šablonu, která je z ReSharperu. Určitě znáte, napíšete nějakou zkratku, která tu šablonu identifikuje a ona se vám jakoby rozbalí. Já takhle jednoduše zadám parametr šablony a ten parametr se použije automaticky ještě na jiných místech podle toho, jak mám šablonu nadefinovanou. Aby se s těma šablonama pracovalo efektivně, tak je potřeba, aby pro vás nebyl problém novou šablonu snadno přidat. No? Přidání nové šablony je velice jednoduché a rychlé. To znamená, v případě, že nějakou část kódu píšete pořád dokola stejnou, tak měli byste zastavit a popřemýšlet, jestli se na to nedá udělat šablona. No. Tak. A s tímto vyhledávání můžeme podávat i taky reťazec, co je v středě nějakého slova, alebo začátečné? No, aby toho nebylo zase moc, tak musíš uvést jakoby vždycky ty počáteční písmenka těch jakoby slov. Jo, tím, že používáme tu konvenci, kdy vlastně je velké písmo na začátku, tak musíš si tím pomoct. Vy můžete používat šablony v rámci kódu, anebo přímo, když já se takhle dostanu do Solution Exploreru, tak ReSharper vám nabídne hezkou funkci jakoby přidat nový soubor a zase si můžete nadefinovat šablony pro přidání nového souboru. Tím, že my se snažíme jakoby psát testy dopředu, tak máme hodně jakoby testovacích tříd a abychom to nemuseli furt otrocky psát dokola, že jo, tak si vytvoříme šablonu. Šablonu použijeme na vytvoření nového souboru a vznikne něco takového, NUnit, základ pro NUnit test. No. Přidání dalšího testu je zase o použití nějaké šablony. Navíc ty šablony jsou tak chytré, že vy můžete říct, že konkrétní šablony se mají nabízet jenom v určitém kontextu. To znamená, pokud máte šablonu pro třeba NUnitové testy, tak řeknete, že je to závislé na tom, že je použitý using NUnit framework a on to pozná, podle toho to nabízí, jinak to nenabízí, aby vás neotravoval. Což si myslím, že je docela pěkná věc. Co dál děláte v kódu? Potřebujete k tomu nějakou automatizaci? To bylo dramatické. Už je konec, nebo ještě mám čas? Ne, spoustu času. Ale ty poslední hodiny. Co takový refaktoring? Refaktorujete? Jasné. Rádi? Jasné. A často? Často. Co třeba používáte za refaktorizační techniku? Najít a nahradit. Najde na hradě.
Nebo vykostneš kód a řekneš, že to je metoda. Aha, super. Jo. Takže jako rename je úplně asi nejčastější věc, když potřebujete něco přejmenovat a na všech místech vlastně, kde to máte použít. Někde jsem četl, že pro programátor je největší problém při programování správně pojmenování jakoby všeho. Tak aby názvy metod, třída a proměny nelhaly, jo? Aby dělali to, co mají, protože pokud nedělají to, co je zřejmé z názvu, tak si zaděláváme na problémy a na případné bugy. Takže přejmenování si myslím, že je hrozně častá věc. Jo? Jednoduše. Takhle. Pak Roman říkal... A to ti udělám globálně na všech jako souborech? No dívej, já jsem teďka přejmenovával instanční proměnou, jo, nebo instanční field, takže jenom v rámci vždycky rozsahu toho, co měním. Ale pokud bych třeba měnil název třídy, tak samozřejmě všude svenčí, kde odkazovat. Já mám takovou šikovnou funkci nebo klávesovou zkratku, která umí vybírat bloky kódu. Ona pozná strukturu toho kódu nebo toho aktuálního kontextu a vybírá. Takže pak není problém, když si takhle označíte nějaký kód, tak ho extrahovat do samostatné metody. To zřejmě posloužilo. Jo? To znamená, máte dlouhou metodu, třeba konstruktor nebo cokoliv jiného, a chcete do toho vnést trošičku čitelnosti, tak jedna z metod je prostě vzít blok kódu a schovat ho pod nějakou dobře pojmenovanou metodu. Co dál používáte za refaktorizační techniky? Napadá vás něco? Třeba změna signatury metody, když potřebujete přeházet parametry. Teda kde stojíte, podle toho vám nabízí i různé techniky nebo možnosti refaktorizace. Tady je change signature a vy můžete vlastně manipulovat s pořadím. Chtěl bych třeba poslat tady tenhle argument víc nahoru. Můžu. A teď se mi na všech místech ta změna provedla. Jo? Zase během chvilky, kdybyste to museli dělat ručně, tak ta kvantu bude trvat dlouho a ještě tam můžete nasekat nějakou chvíli. A pak je samozřejmě dobré udržovat v kódu nějaký pořádek, to znamená, používáte nějaký nástroj na hlídání kódovacích standardů, jakoby formátování kódu a tak, nějaký style code. No, tak ReSharper se umí hezky propojit s tím StyleCopem a podle toho, jaké máte zapnuté validační pravidla, tak vám indikuje jejich porušení a nabízí samozřejmě hnedka i nějaké řešení. Tady jsem například přidal mezeru navíc. No, zase kontextově se mi nabídne možnost fixnout to a A musíš to vždycky takhle procházet ten kód, nebo tam je potom někdy jeden takový sumář, když to zkontroluješ, jestli je celý projekt a když tam máš jako špatně spolu. Jako jednak tady na té postranní liště jsou vidět jakoby nějaké místa, které jsou problematické. Takže buď tady, anebo já nevím, já to nepoužívám nějakou hromadnou funkci, která by to celé popravila. Z toho mám trošku strach, ani nevím, jestli tam... Když to lokálně otevřené souboru. No, jakoby tě to vychová, jo? Když ty pravidla jsou nastavená, vidíš, že
tam na tmě něco svítí, tak člověk si pak už automaticky dává pozor a naučí se jakoby v těch mantinelech pohybovat. Můžeme mít otázku? Aha, vidím, že to máš okomentované, že robíš toho nějakou dokumentaci s tím komentovou automatickou. Ne. Neděláme to, ty dokumentační komentáře jsou tam jenom z toho účelu, když prostě třídu používáš v rámci kódu, takže se ti tam objeví ta nápověda. Jo. Ale pokud bys chtěl, tak se to dá z toho vytvořit. Jo, to má dokumentace. Jo. Kdo to asi dělá, ale... Jo. Může se stát, že používáte nebo píšete volání nějaké metody a teďka jenom zapomenete, jaké má argumenty a chcete si pomoct, tak zase na to klávesová zkratka, tohle je tuším přímo Visual Studio, kdy si můžete zobrazit takovouto nápovědu. Jo, a tady se právě používají ty dokumentační komentáře. Takže vy vidíte ten tučný argument, to je ten aktuální, který teďka máte za úkol vyplnit a hnedka vám dole vysvítí popisku toho argumentu, takže se v tom zase trošičku líp zorientuje. Jo. Každé dobré idečko by vás mělo co nejdřív informovat o tom, že jste porušili nějaký syntaktický problém. A ještě lepší varianta je, že vám to indikuje i nějaký případný problém, který může nastat až za běhu. Jo. A to bez nutnosti kompilace, protože kompilování, jak víme, je zdržovačka. Takže chceme o té chybě vědět co nejdřív, tak samozřejmě nějaké takové to různé podtrhávání a tak, to je docela klasika. Ale ReSharper toho umí mnohem víc. Tady jsem chtěl ukázat, že jednu a tu samou věc můžete napsat více způsoby a některé z nich jsou přehlednější, některé jsou méně přehledné. Nicméně tady ReSharper mě neupozornil na to, že je přehlednější varianta. Takže ho nebudu dráždit, to vám asi teda neukážu, ale on vám nabízí, pokud třeba máte, dejme tomu v podmínce, v ifu, máte negaci, tak víte, že to je někdy problematické, protože ta podmínka nevypadá úplně jakoby srozumitelně, tak vám třeba nabídne jakoby přeskládání toho ifu, tak abyste tam negaci neměli a podobné vychytávky. No. Tak. Co bych určitě požadoval od IDčka je, aby se mě snadno psali testy a snadno testy spouštěli. Když
když se podíváme tady na příklad nějaké testovací třídy, tak ReSharper nám nabízí runner pro spouštění třeba unit testů. Hezký, takže já jsem teď udělal to, že si nechám přes jednu klávesovou zkratku spustit všechny testy ve třídě a mám tam zřejmě nějaký problém při buildu, tak se na něj podíváme. Se můžeme podívat, spustili se mě všechny testy v testovací třídě. Pokud děláte TDD přístup, tak tam je potřeba opravdu jakoby přes klávesové zkratky to všechno spouště. Pokud já tady změním logiku assertu, tak teď bych očekával, že to neprojde. Vidíme padající test. Já se v tom test browseru můžu pohybovat a samozřejmě rychle se dostanu na ten padající test, tak abych se podíval, proč padá a případně ho opravil. Jinak ta informace, proč spadnul, tak ta je tady. A předpokládám, že i vaše IDčko bude mít asi nějaký takový podobný nástroj. Otázkou je opravdu, aby na ty nejčastěji prováděné akce jste měli k dispozici klávesové zkratky a nějaké přehledné zobrazení výsledků. Tak. Co se týče debuggingu, samozřejmě fungují takové ty hinty, kdy najdete nad konkrétní proměnou, objeví se vám její aktuální hodnota, můžete si procházet v takovémto zobrazení. To asi pro vás není žádná novinka. Můžete používat watch. V tom watch panelku funguje ten IntelliSense, jo? To je velice příjemné. Můžete vybírat a nechat si zobrazit hodnotu nějakého výrazu, který vás v daný okamžik zajímá. Zajímavé to začíná být, když debugujete nějakou vícevláknovou aplikaci, tak pak máte k dispozici takový pohled, kdy vidíte všechny thready, které vám tam aktuálně něco dělají a prostě každý ten thread má svůj kontext a je to jakoby zábavnější. No. Samozřejmě zase se dá u toho breakpointu nastavit to, že se vykonávání zastaví jenom v případě splnění nějaké podmínky nebo v případě nějakého dosažení počtu a tak. Tohle moc nepoužívám.
pak samozřejmě je dobré, když IDčko je propojené s nějakým verzovacím systémem, takže jednoduše ty změny z IDčka můžete poslat na server, kde máte zdrojáky. Já tady aktuálně teda nemám napojení na verzovací systém z Visual Studia. My používáme Mercurial a dělám to teda bokem. Ale třeba TFSko nebo nějaké Gity a tak, to Visual Studio všechno umí integrovat. On dokonce i ten Mercurial nějak umí, ale jenom tuším pro jakoby zobrazování těch informací o historii souboru a tak. Možná i nějaký plugin, který to prostě zjednodušuje. Já už jsem si tak zvykl na to, že si tady tyhle věci, co se týče commitu, manažeruju prostě v separé aplikaci, že mi to vůbec nějak problém nedělá. Asi konvertizujete nějakou jako appku zase, nebo děláš například jako command line? Jo, jo. Nějaký nástroj? No, my používáme tady ten Tortoise, AQM, a tady v podstatě vidíme jednotlivé komity, se tomu říká revision a vlastně soupis nebo seznam změněných souborů plus tady se dá podívat na to a na porovnání vlastně té verze před a po změně. Takže to dělám bokem. Jo. Jinak co se týče těch vyšších edicí Visual Studia, tak tam jsou nástroje určené pro jakoby architekty systému, to znamená různé modelovací záležitosti, validace architektury, tak aby se vám některé reference nedostaly třeba přes vrstvy, no? Aby nějaké vrstvy se nepřeskočilo mezi vrstvu a nešlo se přímo třeba dolů. Třeba přímo na databázi, pokud máte nějakou abstrakci na databázi a podobně. Takže to se dá najít v těch vyšších verzích. Nemám s tím teda moc zkušeností, zřejmě to má své opodstatnění. My na modelování na UML používáme Enterprise Architect, tak to je zase samostatný program a nemáme tam nějaké propojení s kódem. No. Ani neděláme nějaké předgenerování tříd nebo tak. No. A to jsme zatím nevyužili. Tak. Já si myslím, že jako ukázka by to mohlo stačit. Visual Studio to je prostě velký moloch, o tom by se dalo povídat dlouho, ale Michal mě dal 30 minut na to, pokud se nepletu v programu, takže těch 30 minut jsem využil. Pokud máte nějaké otázky, rád zodpovím. Kdyby to někdo chtěl vyzkoušet, tak vlastně ty Express verze jsou zdarma. S tím rozdílem, že kdyby si dopředu musí člověk vybrat, jaký typ aplikace bude vyvíjet, s tím, že Microsoft dodává nějaké cloudové řešení, myslím, že se jmenuje TFS Online nebo tak nějak, kde je možné kdyby použít celý životní cyklus toho produktu. To znamená, vyjít si zdarma Express verzi, vytvořit si účet na tom TFS Online, tam je možné získat jak kdyby verzovací systém, buď se může zapnout Git nebo ten Team Foundation server, a je možné až do 5 uživatelů to vyzkoušet zdarma. To znamená, je možné si vyzkoušet, jak by fungoval celý ten mechanismus vývoje aplikace s tím, že začnu vyvíjet nějakou aplikaci, komunikuju s nějakýma lidma, vytváří se nějaké bugy nebo úkoly, propojují se konkrétní úkoly s konkrétním kódem, což samozřejmě taky jde. Takže pak jde zpětně sledovat, která změna nebo který úkol vedl ke kterým změnám toho kódu. Takže pěkné, je to zdarma do 5 uživatelů. Případně nějaké, kdyby někdo chtěl kdyby vyvíjet trošku líp, tak pak tam mají nějaký možnost za nějaký paušál měsíční kolem, myslím, 20 nebo 30 dolarů měsíčně tu verzi Professional se ještě nějakou nástavbou těch služeb. Takže jako na vyzkoušení určitě, kdyby někdo chtěl, tak to doporučuji. I ta Express verze sice neumí tady ty věci jako ten ReSharper a bohužel Express verzí nelze tady tyhle ty přídavky doinstalovat. To je to omezení těch Express verzí, že prostě umí jenom ten základ. Ale i tak to bohatě stačí na to vyzkoušet si to celé prostředí a celý ten životní cyklus toho produktu, který jakoby není jenom o tom naprogramovat něco, ale udržovat prostě nějakým způsobem i ty chyby a nějakým
způsobem si definovat, kdyby co je třeba udělat další verzi třeba toho produktu, to všechno tam je. Ten Team Foundation server online je vlastně plnohodnotný, umožňuje celou tu metodiku Scrumy, jestli to někdo používáte, tak dá se to tam krásně prostě simulovat a vyzkoušet si, to je to. To jsem se díval, že právě v té 2013 Microsoft se docela opřel do těch agilních metodik a že tam teda má jakoby podporu Scrumu, Kanbanu a takových věcí, asi v kombinaci s tím TFSkem, že? A je to vlastně, říkám, je to zdarma pro 5 uživatelů s Express verzema, jde to vyzkoušet, jde si to, jde se podívat, jestli to vyzkoušet, což je fakt příjemné. Jo. Mně se zdá, že tam je nějaká taková klauzulka, že se to může změnit tady ty podmínky jako časem, no to, jo, že vlastně, já bych to viděl tak, že oni potřebují nalákat lidi a pak se to možná změní. Ale jako na vyzkoušení teďka aktuálně jo. Je to asi možné. To IDčko je samozřejmě velké, ono má spoustu věcí. Mně Richardu je tam možnost vlastně používat další extenční cyklu, jak zdarma, tak placené, to znamená spoustu věcí, které tady jsou třeba v tom Richardu zaplacené, lze získat zdarma, třeba volbou více nějakých pluginů do toho Visual Studia, což je taky dobré, že to není úplně. A pak je tam perfektní věc, vlastně celé to Visual Studio je docela otevřené, takže spousta těch projektů a podobných věcí lze získat jako nějaké templatey, to znamená, já když budu vytvářet nějakou aplikaci, třeba webovou, tak nemusím si to všechno skládat, prostě vyberu si templatey, tam je nachystá celé prostředí a já můžu pak jenom vyvíjet, což je perfektní taky. Jsem se tě doptal, to je nějakou nazvaný jazyk? Tam jsou ty dotnetácké jazyky, které on umí kompilovat do toho mezi kódu. To je ten C-Sharp, Visual, Basic. Jako ale to můžeš od toho JavaScriptu. Jo, ale tam nebude fungovat takový ten IntelliSense, tady tyhle ty věci tam prostě se nebudou chytat. Tak ono JavaScriptu jo. JavaScriptu jo, v pohodě, to mělo taky, je to úplně v pohodě. No. A kdybych tam třeba nahrál, nebo chtěl tam třeba dělat něco, já nevím, Pascalu, Pythonu, nebo tak, to se asi chytat nebude. Ale není to prostě obecné prostředí. To IDčko udělali obecné, že se na to můžeš, jako když máš tu profi verzi, ne tu zrama, tak si můžeš teoreticky vyvinout na tom IDčku cokoliv. Existují, já nevím, myslím, že to máš i Assembler. Jako ty vlastně můžeš jakýkoliv jazyky, ale musíš mít jakýby něco, jakýby, co to rozumí, přidá se tak. To je zase otevřená platforma, jak třeba Eclipse nebo něco takového. A kolik to stojí? To je placený software, ne? To je placený software. No, ten professional, nevím, nějakých 15 000 plus minus. 500 euro. Používám asi 5 let nebo 6 let ten Express. Express to stačí, ale neumí čas pokročilejší funkce. Ale třeba, že je skoro každý době nějaká verze, tak třeba ty jedeš nějaké verze staré? Takže já to podle toho... Ale jako kdyby si přecházel, tak ty platíš ten přechod? Nebo to je ne? To je prostě to volně zdarma. Tu Expressku. Já si to nainstaloval. Takže má prostě předpřemýšlené. Já teda boju, nevím, jak tam přesně s tou licencí. Já to nepoužívám, ty produkty se na to vyvíjím, tak my to jako prodáváme, jo, ale jsou prostě nějaké utility, buď vitrofirmní, nebo jako zdarma, tak stažím prodávat bez nějaké, nevím, jestli na ně nezlušu, nějak to vůbec žádné. To zkompiluješ, můžeš distribuovat. Jo, takže to je fakt. Je to, jako i ta Express verze je dostatečná pro takové to vyvíjení, prostě ne úplně pro profi, ale pro prostě... Ale platí tam, že když prostě přecházíš na těch verze víš, a víš, tak vždycky jezdí nějak. Nějaké peníze jim jako dáš, ne? Do Expressu nic, a za to první verzi, jo. Tam záleží, když máš nějaké programy, nebo něco. Je to z její strany nějaký jako tlak, velký nějaký, přecházel na tu vyšší verzi? Víš, jako třeba, jak je to s Wordem, jako když tam musí nabít nějaké... Oni to dělají tak trošku nenápadně, že třeba oni vydají novou verzi .NET frameworku a ta funguje jenom ve Visual Studio poslední a maximálně jednou zpátky a u toho už to nenainstaluje. No. Že taková jak kdyby nenápadná nutnost mít pořád s ním. Jo, mě se stávalo to, člověk, který vyvíjel ten backend, tu backendovou aplikaci, měl nějakou vyšší verzi toho Visual Studia než já. Já jsem teda neměl tu Express, měl tu Professional, ale mi se stávalo, že prostě nějaké... Já jsem třeba rok nezbuildil celý ten jeho projekt, protože mi chyběly nějaké věci, které tam měl jenom on a v té mojí verzi buď nešly nainstalovat, nebo jakoby nebyly dostupné.
Takže já jsem se fakt, já jsem tam měl potřeba, jsem se hrál na těch šablonách, ale jakože tam je ještě tahle ta... Tak tam je závislost buď na frameworku, anebo ještě na jako externích knihovnách, tak zřejmě jste neměli stejné knihovnách. No, tak pravděpodobně jako na knihovnách nebo externí. No tam vlastně každý projekt, který máš v solutionu, tak je určený na konkrétní verzi frameworku. No. Takže s ní se to musí kompilovat a na ní se to vlastně spouští. No. A pokud bys... Jako můžeš mít podle mě různé, i když nedává to úplně smysl, jako mít projekty namíchané pro různé frameworky. No, ještě jiná věc, že když máš třeba Ultimate, který má profi, tak nemusí otevřít všechno. Třeba kdybys tam měl nějaký UML diagram, jo, tak co máš Ultimate, tak ten, co má profi, to neotevře. No, ale jako daří se Microsoftu občas zachovat i zpětnou kompatibilitu, třeba solučně pro 2010, normálně otevře 2012, se děláš s tím, může být jakoby ten tým. My to tak máme třeba, máme 2012 a zbytek má jakoby ten velký tým má 2010. Já jsem se taky tak měli rozsekávat. Nebo abys předešel tomu, že třeba má něco jiného, tak se to rozhodí do více solučně, nebo se udělá jeden solučně velký, kde on pracuje a to vydá někdy zmenšený solučně, kde je od toho kusaného. Jak říkám, tam máš ty modelovací věci, které jsou jako, enterprise. Zrovna ty UML diagramy, na to jsem se tam narazil, ale já jsem to v své práci nějak nepotřeboval, takže to mě třeba nevadilo. Pokud jsem se hrabal jenom v těch šablonách, tak to bylo v pohodě, ale ve chvíli, kdy jsem potřeboval třeba něco vyzkoušet a došel jsem do stavu, kdy jsem potřeboval jako zvělit ten projekt, tak chytal za hlavu, říkal, jako máš verzi. Říkám, takovou, no tak to je jak smůla. No a ještě je třeba dobré, pokud je opravdu ten hlavní produkt nějaký rozsáhlý, tak se nadělat menší solutiony a jakoby nevyvíjet nad tím velkým, protože pak to Visual Studio rychle ztrácí dech, je dost jakoby náročné. A ještě v kombinaci s tím ReSharperem, to je taky teda žrout prostředku jak hrom, tím jak se snaží být chytrý a pořád radit, tak on jako má nároky. Takže my máme jako malé solution, ve kterém řešíme ten náš konkrétní problém a to velké solution má 260 projektů a problém. Jako pěkná ještě věc je tam, jsou tam Nuget balíčky, můžeš si jak kdyby do projektu na referencovat jak kdyby balíček z internetu a on pak hlásí, že třeba přišla nová verze, jestli chceš upgradeová, vydá to ti to napříště všechnyma projektama. Je tam spousta takových jemností, Visual Studio je opravdu jako mocné. Jo. Jsou i edice přímo pro testery, to znamená, tester třeba nemusí vybíjet, ale prostě testuje jenom tu aplikaci. Že má speciální edici, která je určená jen pro to, aby otestoval aplikaci, aby tomu vývojáři dal přesně na vědomí, kde je chyba, ono to dokonce i nahrává videa a podobné věci. Takže jako je to opravdu mocný nástroj, ale pak ty vyšší verze už stojí teda řádově 100 000 korun. Vypl se nám signál pravý čas. Tak Roberte, díky moc. Já se stavím.